Tak dneska tady máme rozbalování nový kenelky pro Brexinku. Tak se na to pojďme podívat, co nám hezkýho přišlo přes Amazon. Brexinko, pozor, ať neustříhneme pejskové fousky. Případně ať neublížíme sami sebe, protože jsme hrozně šikovní. No, to teď konečně se právě uvidí, jak moc jsme šikovní. A proto já většinou dělám voiceover a ne vlog. Dobře. Tak, dobrý. Zvítězila jsem nad krabicí. A máme tady takovou krásnou předivou kenelku značky Feandra. Měla asi 11 000 pozitivních hodnocení na Amazonu, což mi přišlo jako, že když průměr z 11 000 recenzí je 4,5 hvězdičky, že to snad bude dobrý. Tak je to takhle krásně skladný. Koukám, že tady jsou takhle karabiny, kterýma to drží u sebe. Takže ty rozepnu. A pak by se to mělo takhle jednoduše rozložit. A tady jsou takové letičky. Takhle se to má nějak spojit dohromady. OK. No, tak aby už jsme tam. To samé by mělo být na téhle straně. Je tam nějaká pružina, takže to je potřeba překonat. No a krásně nám to drží. Jako vypadá to fakt pěkně. Má to takhle. Přední vchod. Ty už jdeš dovnitř? No ty jsi šikovná. Ano, je to, ono to je tvoje. No jasně, no tak asi dobrý. Takže recenzi bychom asi měli. Recenzi se to evidentně líbí. Tak každopádně teda. Má to takhle přední dvířka. Teď uděláme velkou otočku. Dobrý, dobrý, dobrý. Má to totiž i boční dvířka. Ty se dají zarolovat. Je tady potom na to takhle udělaný držáček. Tak, super. Pak to teda má vrchní víko. Zezadu je síčka, ale ta už není rozevírací. Z boku zase je taky síťka, která není rozevírací a je tam takováhle odepínací kapsa, která se dá potom použít jako taška, což mi přijde docela prakticky, že se to člověk může zabalit prostě doma, dát si tam, co potřebuje na cestu a pak si to připne v té kenelce v autě třeba. No a pak je tady ještě takhle boční nebo horní kapsa. Ta teda nejde odendavat, ta je tam na furt. A tam mi přijde, že se jako skvěle hodí třeba na očkovací průkaz a podobně. Na něco prostě takhle, co chceme mít při ruce, co je třeba i trošku jako ploší. Tak. A pak má kenelka takhle madla, aby se dala krásně přenášet. No. A pak má ještě vlastně ve chvíli, kdy je složená, tak má ještě madlo tady. Takže se dá potom míst jako kufřík. No a za tohle to já plánuju to přidělávat autopásem v autě. S tím, že tak, jak jsme zvyklí, Brexinka bude mít dál ten kurgo postroj a autopás pro ní. Bude ho mít buď takhle z boku, anebo bude připoutaná vlastně tím hořejškem. Takže se pořád bude moct pohybovat po té kenelce, ale zároveň samozřejmě nespolíhám na to, že by ta kenelka měla v autě udržet. Určitě jako tohleto neprošlo crash testama, stejně jako žádná jiná látková kenelka, prostě kenelka vám pejska v autě neudrží. Myslím si, že dokonce výrobce tam stanovoval, že aby to bylo bezpečné pro použití v autě, tak že byste museli jet rychlostí do 40 km v hodině. Takže opravdu jako se nepočítá s tím, že by to ta kenelka mohla pejska udržet, když si vezmete, kolik takhle pejsek váží a co s tím udělá fyzika, tak prostě je potřeba myslet na tu bezpečnost ještě trošku jinak. No a jinak je tady teda vyndavací podložka. To ještě ukážu. Z jedné strany je chlupatá, z druhé strany je nějaký šusták.
předpokládám, že by to teda mělo být aspoň voděodolný, že by to nemělo teda, kdyby to člověk vyndal a dal třeba na mokrou trávu, že by teda neměl být potom mokrý ten vitřek. No a je to teda takhle celý na zip, takže když se teda do toho dostanu, ale zrovna se tomu nebudu něco přichystávat do toho zipu. No prostě by se to mělo dát sundat, je tam taková ta klasická polystyrenová věc. Ha, už. Takže zase jako není to nějaká extra tloušťka, asi bych klidně tam něco prostě ještě přidala. Stejně úplně na rovinu, já vždycky to dávám ještě do nějakého pratelného povlaku na polštář nebo něco podobného, protože takhle, když je to bílý, tak je to krásný, ale ve chvíli, kdy vám tam skočí ten špinavý pes po procházce, tak to dlouho krásný nebude, takže stejně přesto dávám nějaký bubal. Tak, takže takhle vypadá ta kenelka. A teď si to ještě srovnáme s kenelkou, kterou jsme doteďka měli. Takže tady máme srovnání dvou kenelek. Tuhle tu jsme měli původně a už jste ji u nás na videích viděli. Obě dvě ty kenelky jsou L-ka, ale vidíte, jaký je v tom rozdíl. Určitě neplatí, že by obecně L-ko mělo nějaké rozměry. Vždycky se podívejte, jaké rozměry uvádí výrobce a ujistěte se, že rozměry, na které koukáte, jsou vnitřní rozměry. Pokud to srovnáváte se svým pejskem, tak abyste prostě nekoupili příliš velkou anebo příliš malou kenelku. Jinak teda, tahle ta kenelka kdysi dávno, když jsme ji před 5 lety kupovali, stála asi 700. Dneska už stojí asi 1500, takže šlo to fakt hodně, hodně nahoru. Musím říct, že teda pořád krásně drží, takže z toho úhlu pohledu je to vlastně překvapivě dobrá volba na to, že to tehdy byla snad úplně nejlevnější kenelka na trhu. Ale je prostě strašlivě veliká. Na nás úplně zbytečně, proto jsem chtěla tohleto menší. Nehledě na to, že prostě tahle ta se mi designově úplně jako nelíbila, no. Takže jsem chtěla něco, co se mi bude i líbit, protože přece jenom dost často to bereme i domů a pak nám to tady tvoří součást interiéru, tak člověk nechce koukat na něco, co je konkrétně ošklivý a pořizovat nějaký povlak nebo potah nebo prostě kryt na kenelku, tak jak se to dneska děláme, přišlo zbytečný, protože v této velikosti jsme za to dali minimálně 1000 a dávat 1000 za povlak na starou kenelku, když nová, tahle ta krásná, stála 1300, nedávalo smysl. Takže proto jsme pořídili novou teda za 1300 a myslím si, že jako fakt ten rozdíl v té velikosti je jasný a ten rozdíl v té kvalitě vidím taky, že tohle je prostě mnohem pevnější látka. Jsou tam ty tyče, které jsou fakt bytelné, tady je prostě takový něco, takový ukazovátko mi to připadá, nebo jak bývaly staré antény od rádí nebo něco podobného. Prostě je to fakt tenoučký drátek, je vidět, že když na to něco položíte, tak se to prostě hnedka prohne. Takže tahle ta velká kenelka má vlastně jenom jednu tuhletu boční kapsu a nemá v podstatě za co jí v tom autě uchytit, že my jsme ji tam vlastně měli napasovanou mezi sedačkama. A zabírala strašně moc místa a byla taky hodně vysoká, takže jako z pohledu nějaké bezpečnosti při řízení. My jsme naštěstí vysocí, takže to bylo v pohodě, ale pokud neměříte jako my přes 180 cm, tak byste s tím mohli mít taky problém. Stejně jako tahle ta kenelka, i tahle má vyndavací polštář, je to úplně stejný princip, zase jedna strana je taková omyvatelná, vodoodpudivá, druhá strana je taková měkká, zase je to pratelný potah, má vevnitř prostě úplně stejně tu podložku, tady ta je teda malička to vyšší, když tak na to koukám. Tak a když se takhle na to podíváme, tak možná ještě takový tip, pokud vybíráte kenelku, řekněte si, kde v autě ji budete vozit. Já, protože nemáme x dětí a nepotřebujeme x autosedaček a mít spoustu lidí na zadních sedačkách, tak my máme teda vždycky kenelku na zadní sedačce a při té příležitosti je dobrý si říct, z jaký strany bude pejsek nastupovat, protože jak vidíte, tahle ta kenelka má teda velký otvor ze předu a pak z pravý strany, kdežto tahle ta má velký otvor ze předu a z levý strany. Takže pokud nechcete, aby vám pejsek potom vlastně jako čuměl dozadu do sedačky, tak pokud nebudete mít teda takhle hodně prosíťovanou tu zadní stěnu, tak si na to dejte pozor. Důležité je, aby se pejsek v boudičce cítil dobře, takže určitě ho postupně navykejte na trávení času v boudičce. Určitě by to nemělo být o tom, že koupíte novou kenelku a rovnou vyrazíte na 4-hodinový výlet autem, při kterém budete doufat, že si pejsek prostě na tu kenelku zvykne, takže určitě navykejte postupně.
Už jsem mluvila o tom, že je potřeba zvolit vhodnou velikost, tak aby se tam pejsek pohodlně vešel, aby si mohl protáhnout nohy, aby se mohl posadit, případně si i stoupnout, aby si mohl přelehnout tak, jak bude potřebovat, takže na to taky určitě myslete. A v neposlední řadě takovouhle kennelku můžete mít určitě i v interiéru, jako takové bezpečné, klidné místo pro vašeho pejska. Můžete ho mít v podstatě, nebo můžete jí mít v podstatě i místo pedíšku. Jediné, co nedoporučila bych takhle kennelky pro štěňátka, pokud máte úplně malinkaté štěňátko, které plánujete zavírat do nějaké kennelky nebo klícky třeba při vašem odchodu z domova nebo něco podobného, tak samozřejmě látková kennelka se cíťovinou není něco, co by štěňátko udrželo, takže určitě tam bych volila spíše nějakou drátěnou klec nebo něco podobného, prostě tak, aby se štěňátko nemohlo ublížit ve chvíli, kdy se prokouše skrz a podobně. Takže určitě to neslouží pro to, abyste měli v tom zavřené několik hodin malé štěňátko bez dozoru. Naopak samozřejmě na cestování, tam je to úplně v pohodě, pokud na to štěňátko dohlédnete, aby tu kennelku nekousalo. Tak tohle to je naše nová kennelka, nám se moc líbí a dokonce to dopadlo tak, že ji chceme ještě i pro šeltičku, takže objednáváme ještě v menší velikosti. Tak pokud jsme vás inspirovali, mrkněte taky a my se budeme těšit zase v příštím videu. Mějte se fajn!